třídu HAK31. Na třetím místě Mňuk Radek. Na druhém místě Broš Robert. A na prvním místě se umístil Dokoupil Roman. Všichni tři závodí s vozem Škoda 130 RS. Takže gratulujeme. Třída HAK31 historických vozidel. Takže ještě jednou, na třetím místě Mňuk Radek, na druhém Broš Robert a na prvním místě Dokoupil Roman.